Ahoj, vítám všechny fanoušky a milovníky bojových sportů a inspirativních životních příběhů. Dneska si rozhodně připravte zápisníky a poznámky. Pokud chcete ve svém životě udělat nějaký radikální životní rozhodnutí, protože mými hosty jsou Martin, nevím proč, Budík. Ahoj. Čau. A nejlepší podcaster. Kurva, to jsem měl začít tím, nechte to běžet. Že jsem chtěl říct, že vítám vás u nejlepšího, nemusí to říct znovu, to byl podcast. Vůbec jsem nepředstavil podcast. Takže ještě jednou vás vítám a vítám vás, to jsem si připravoval, a vítám vás u nejlepšího, a já jsem Míra, a vítám vás u nejlepšího podcastu ve východní Asii. A jinými hosty teda jsou Martin Budík, to už jsem řekl, a další host je nejlepší podcaster ve střední Evropě, Ivan. Ahoj kluci. Ahoj Míro. Čau. Ahoj. Vůbec nevím, jak začneme, protože to bude úplně o všem, ahoj, ale už vím, čím začnu dárkama. Já bych začal Míro tím, že budeš mluvit do mikrofonu, to bude asi nejlepší. Přesně to jsem čekal, ale já se tím vůbec nenechám rozhodit, protože moje ego, ale nenechám s tím rozhodit. Já začnu dárkama, protože si myslím, že to, proč je těm lidem dávám, jako může dost jako rozvinout ten rozhovor. Takže začnu tebou, protože jsi blíž, nebo tebou. Že jsem hezčí jsem. Začnu tebou, protože jsi blíž. Má tady peněženku. A pro tebe mám takový jako dost speciální dárek. Tohle je $1, kterou jsem dostal ve své první práci. S tím, že jsem řekl, OK, já si ji vezmu a jednou si, jako, že mi přinese to štěstí a že si jednou tu firmu koupím, ve který jsem dělal, byl jsem tam zaměstnaný. A tu firmu jsem si nikdy nekoupil, protože už dneska neexistuje, ale moje firma pořád existuje. Takže já myslím, že mě už donesla hodně štěstí a vzhledem k tvojí nynější situaci, a nemyslím tím osobní, jako že jsem se rozešel teď, ale myslím tím, že jsi ještě poměrně nedávno pořádal výpověď práce, aby se živil tím, co tě baví, tak můj dárek je tahle $1, která mě očividně donesla štěstí. Tak děkuju teda. To si vážím. To cením. A pro tebe mám taky hezký dárek, protože to, co zase děje ve tvém životě... Ale proč je od toho bílého prášku? Chtěl jsem říct fakt dobrý vtip, ale nechci být jako že zmrt. Pro tebe mám taky hezký dárek, myslím. Týká se taky tvojí aktuální životní situace, protože my dva jsme se poznali tak, že jsi byl, rozhodně tě nedalo tolik lidí, kolik dneska. A rozhodně si se neživil, dejme tomu tak dobře tím, čím se živíš dneska. Takže třeba to, že si otvíráš, a asi to není tajný, že si děláš, nebo chceš udělat, už děláš svoje podcastové studio, je velký krok. A já to kvitu, podporuji tě v tom a líbí se mi to, že vlastně kam se za ten rok posunu. Ve finále jako samozřejmě vy oba. Takže dárek ode mě pro tebe je cedulka na tvoje nový dveře, tvýho nového podcastového studia. Je fakt dobrá. Jako, ty vole, hodně dobrý, to je skvělý nápad. Jakože přemýšlel jsem o tom, protože vím, že jsi to řešil s mojí drahou polovičkou, ale to je zabijárna, děkuju. Děkuju, to je fakt hezký, protože já takovýhle věci asi dveře jsem neplánoval dávat. Ale když to je dobrý, že všichni budou vědět, kde to jakoby máš to studio, pak na těch dveřích a budu ti moc dělat ty naschvály. Já ho dám zevnitř, možná. A takže tam někam vystav a je to taková symbolika toho, že si děláš své studio a že je to velký krok oproti tomu, jak jsme se, nebo když jsme se jako poznali, je to teprve rok. A ve finále to, kam jste se oba dva posunuli, respektive my všichni tři, je taky jeden z důvodů, proč tu dneska jste. A takže ten podcast i o inspirativních příbězích, tak si myslím, že vy dva ještě pořád mladí kluci, i já jsem mladý kluk, tak dneska se to bude týkat primárně těch věcí. Takže bych i tím jako začal, protože se budeme určitě bavit i o zápasení, protože oba dva za sebou máte nějaký zápas. A je to zase zajímavý z jiný stránky, protože nejste jako vyložení sportovci ve smyslu, že byste byli zápasníci. Ale samozřejmě, nebo hlavně se s váma chci bavit o tom, co dneska děláte a jak jste se k tomu dostali a třeba to nakopne někoho dalšího, aby to taky dělal. Ne třeba konkrétně to, co vy, ale aby dělal to, co on chce dělat. Takže ty si dneska otvíráš v úzovkách dneska, to je jenom řečnicky, svoje vlastní studio, ale začínal si v korporátu. Byl jsi zaměstnaný. Ano. Jaký pro tebe bylo, nebo jak přišlo rozhodnutí toho, nebo spíš odvaha, kdy jsi vzal odvahu toho to tam ukončit a začít dělat sám na sebe, ať si začal dělat cokoliv.
Protože já vždycky, když nejsem podnikat, tak jsem si říkal, jaký to musí být, nebo jak tomu ty lidi vůbec dojdou, že chodí jeden den do práce, druhý den to utnou, začnou podnikat a kde od toho dne berou teda na živobytí, jako kde se ženou teď ty zakázky, nebo a myslím si, že tohle může být problém spousty lidí, kteří jako někde pracují a říkají si, jak mám teď začít, tak jakoby, jak se k tomu jakoby teda dostal, nebo kdy si dal tu odvahu, že to je pro mě v tom vždycky nejdůležitější. Já bych to uvedl na pravou míru, já než jsem byl v korporátu, jak jsem pracoval ještě v malé firmičce, která byla o 5 lidech, seděli jsme tam takhle u takového stolu, 4 lidi v kanclu a byl jsem tam rok, byla to vlastně moje úplně první práce, bylo to v Miličíně, to je taková prdel na asi 50 km od Prahy, něco takového, směr na jih a střední Čechy de facto. A tam jsme seděli také ve 4 lidech a pracoval jsem tam rok a moji výplatu hradil úřad práce, protože to bylo, já jsem nemohl v táboře najít práci a nechtěl jsem jít do fabriky tam, kde dělala moje maminka, tak tam jsem nechtěl jít, protože jsem si říkal, ty vole, co když tam zůstanu taky 20 let, jakože jak ona. A říkal jsem si, ty vole, já jsem na té práce šel na pohovor a pak jsem šel za mamkou doma a říkám, mamko, hele, já tady asi tady nemám jakoby co dělat, tohle to asi není úplně to, kde bych se jako viděl, i když by to byla nějaká dobrá příležitost, asi bych neměl úplně špatný peníze a řekl jsem si, mamko, sem nemůžu, tak jsem rozposlal jsem pár životopisů a pak jsem se dostal k mýmu v úvozovkách známému, který hledal právě přes projekt, který byl na úřadě práce, jmenovalo se to, jak se jmenovalo, prostě projekt na úřadě práce, který rekvalifikoval 10 lidí a pak je rozhodil do nějakých firm, kterým 12 měsíců hradil minimální mzdu, to bylo 16 000. Tak jsem se tam dostal a rok jsem strávil tam a vlastně úplně stejně jako potom v tom korporátu, ten konec v té práci nastal, kdy se naplnila nějaká kapacita toho, když jsem si řekl, hele, tady už jsem udělal jako všechno, už se potřebuji posunout někam dál a začít dělat něco jiného. Prostě naplnila se nějaká kapacita a sebereflektoval jsem, hele, tady už se víc jako nenaučím. A je mi 18, 19, chci se naučit jako něco víc. OK, ale muselo tě něco živit po tom, co jsi tam skončil? Tom byl jakoby krátkej přesun, podle mě tak 2 měsíce. Ty jsi dělal obojí zároveň? No, jakoby já jsem skončil v tom Miličíně, tam mi přišla nějaká poslední výplata a dejme tomu, že do měsíce a půl už jsem měl práci v Praze potom. A ještě před tím korporátem byla agenturní práce v Praze a de facto to vždycky jako dobře navázalo. Protože vždycky jsem jako hned někam prostě něco rozeslal a byla tam prodleva maximálně měsíc, takže... Ale když jsi šel podnikat sám, tak už si neměl kam co posílat. Ne. Musel sám si něco najít. To bylo tak, že když jsem se vydal na vlastní nohy, tak já už jsem měl bokem rozjetýho něco při té práci. Okay. A řekl jsem si, hele, já to bokem už můžu dělat jako o dost líp než tu práci. Takže měl jsem rozjetý bokem e-shop Jabko levně s mým kolegou, který jsem jako nejdřív za 10 000 měsíčně spravoval nějaký jako sociální sítě, marketing a tak dál. Pak jsem za ním přišel a říkám, Adame, hele, já dám tady v korporátu výpověď, v korporátu beru 35 000 rubího v Praze, to je nějakých 26-27 000 čistýho to bylo tehdy. A říkám, hele, chci tady nějaký peníze od tebe, jsi schopný mi je dát, já ti za to dám tohle a on pojďme do toho. A to bylo to moje podnikání, že jsem všechno potom jako dělal už z domova, měl jsem na starosti všechno kolem toho e-shopu. To bylo moje první. Takže ten tvůj předrod byl takový, že jsi pracoval v zaměstnání, přitom si začal jako kdyby, já to budu furt nazývat podnikáním, že teď asi není úplně podstatný, co to bylo, ale podnikáním. A pak v jeden moment si řekl, že když do toho podnikání dáš víc času, tak se to může rozjet víc, než když tomu můžeš věnovat jenom 50% té pozornosti. Když to de facto vyměním, přesně. Ale bylo těžké, já jsem vím, že jsem si dělal s tehdejší přítelkyní doma, s Luckou jsem seděl a říkám, Lucko, myslíš si, že je to dobrý nápad? A ona naštěstí teda řekla, hele, je to dobrý nápad, jako běž. Jakože možná tehdy ona v tom měla taky jako svůj podíl, že řekla, hele jo, to je dobrý, jako běž. Takže jako cením, že jako retrospektivně, že mě podpořila v tom. Tak je potřeba mít podporníků, aby tě trošku popohnal. Jo. A o tom můžeš se mluvit ty, protože nenarážím na tohle, ale jako na tvý bývalou teď, ale narážím na to, že taky si potřeboval trošku popohnat, aby si dal výpověď. To jsem potřeboval hodně popohnat. A ty jsi ale dělal jinou práci, která se vůbec vlastně neslučovala s tím, co děláš teď. Že ty jsi jakoby dělal v marketingu nějakým způsobem a to, co děláš teď, je pořád vlastně marketing nějakým způsobem, ale ty jsi dělal. Co jsi dělal? Já jsem dělal ve fabrice a tisknul jsem potravinový obaly, takový ty různý, prostě to, co si všechno koupíš jako v obchodě a pak to vyhodíš, tak já jsem tam tím trávil jako... Ne. A tam jsem, ono to tak vypadalo. Jako sklad. A o tebe mě jako vždycky se líbilo to, když jsme v té době spolu komunikovali, že ty jsi jel na 200%, vlastně doslova na 200%. Ty jsi dělal krátký, dlouhej, nebo něco takového a vždycky v těch volných dnech si jezdil do Prahy a tady si něco tvořil. Já jsem jako nejdřív jsem dělal fakt jenom jako
prostě krátkej, dlouhej, užíval jsem si to, že tam mám jako hodně jako volného času, který jsem jako nejdřív trávil jako prostě tím, že jsem hrál na počítači a tak. A pak v určitý době už mě to jako přestalo nějakým způsobem jako bavit a začal jsem, já nevím, jestli to bylo před covidem možná ještě, asi jo, ne? Na začátku covidu. No. V covidu. A pak nějak byl ten covid tohle a začal hrozně vzrůstově jako TikTok a Ivan začal na TikToku a mě hrozně bavilo se tam pod jeho videama hádat s lidma, jo, a pak jsem si začal říkat, ty vole, když jako může on, tak můžu taky, jo, a začal jsem... Vznikli Zumandě, když může Seahawk, tak můžu já. Takže, no, tak fakt to jako bylo, když může on, tak jako ty vole, tak můžu taky, tak jsem taky začal a začal jsem se jako zajímat o ten marketing. Já jsem jako věděl, tak to tak jako bylo, jako já jsem věděl, že hele, já v tom budu dobrý, ale neměl jsem žádný jako zkušenosti, nápady, všechno jo, a tak jsem prostě začal jako doslova vysosávat jako Ivana, co se týče jako informací, až jsem ho nakonec vlastně vysosal, že on pouštěl jednu jako vedlejší práci, kterou jenom tak jako přito a mě doporučil že to budu dělat dobře za něj. Takže prostě Martin vysál Ivana. No, jako v podstatě, ale stolem doslova. V podstatě tak je, protože v té době, když jsem šel dělat za něj tu práci, tak to bylo jako, no a jaký má zkušenosti. A Ivan, no, on jako nemá žádný, ale bude dobrý. Aha. A ono tak já jsem chvilku už dělal jako za Ivana, on dělal jako, že to je jeho práce a pak se to jako překlopilo jako, že hele, teď už to ale tady 2 měsíce prostě dělal Martin, ani o tom jako nevíš a takže on byl dobrý. A takhle jsme to jako přeto, no a v tu chvíli jsem začal... Dobrý plán. A v tu chvíli jsem jako začal jsem se ty věci jako učit, abych jako se posouval dál a dál a začal jsem jako nasávat ty informace úplně extrémně. Já jsem byl jako, už na tom začátku jsem byl přesvědčený, že to bylo jako, že hele, zaruč se za mě, já budu fakt dobrý. A vlastně to tak jako, a to je, myslím, že dopadlo. Mě jako na tom vždycky zajímá nejvíc ta psychická stránka, nebo to, co jako ten člověk u toho cítí, jo. Takže třeba mě vždycky zajímalo takový ty momenty toho, ale jsem se to i těšil, když jsem ještě já byl zaměstnaný, jaký to bude, až nebudu muset jít do práce. Takže mě zajímá jakoby klidně, jestli k tomu máte nějakou, dejme tomu vzpomínku nebo příhodu, anebo jenom tak obecně ty pocity toho, když si nemusel už stávat do práce, a mohl si dělat, co chceš, mohl si ten pracovat a měl bys, ale nemusel si taky. A u tebe to možná bude ještě o to zajímavější, že ty si vyloženě dělal ve fabrice, ty jsi byl prostě konina. Když jsem odcházel, tak jsem tam pohádal s jedním ředitelem a říkal, já nejsem žádná skurvená lopata tady. Byl jsem. Extrémně dlouho by to trvalo. Pamatuješ, jak jsme seděli u mě doma na gauči a ty jsi tam ležel a říkám, kámo, tohle jsou prostě poslední měsíce, kdy to už musíš jakoby hecnout. A furt jsem na to čekal, kdy to uděláš. Tak protože to jako dost později. Protože já jsem se snažil do poslední chvíle, dokud to jako šlo, tak jsem se snažil hustlit jako extrémně. Takže já jsem byl na noční a z noční jsem šel makat. Jo, protože jsem 12 hodin se tam prostě odmakal a šel jsem znova makat. Bude třeba 3 dny nespát. A prostě takhle jsem to jako hustlil, furt. Takže jsi rád, že ta dolarovka je od bílého prášku. Velice rád. Tomu retrospektivně připomnělo to časy. Já bych se, aby jsme o to neutekli, chtěl vrátit právě k tomu prvnímu dní, to nazveme, kdy jste byli bez práce. Jo, říkám, u tebe to možná bude mít zajímavý, protože ty jsi dělal kreativní práci vždycky. Já k tomu určitě mám co říct, že se na to ptáš. To je to, co mě zajímá. To je super. Hele, u mě to bylo tak, že já jsem pracoval v Zonky, to bylo jakoby ne úplně korporát, ale bylo tam prostě 200 lidí, takže skoro mini korporát, ale furt jako hodně friendly. A já si pamatuju můj poslední den, kdy jsem dal jakoby výpověď, už jsem končil, protože zase se úplně ze stejného důvodu naplnila se nějaká kapacita, říkám, já už tady nemám moc prostě co udělat, stejně jak v té předchozí práci. A končil jsem a šel jsem domů a vyloženě jsem se prostě jako rozbrečel, protože jsem jako si říkal, tady jsou ty kolegové, mám tady fakt jako dobrou partu lidí a já končím, ty vole. A šel jsem z Petřin, to je Praha 6, šel jsem až na Smíchov pěšky, protože jsem to potřeboval vstřebat, ty pocity ten poslední den. Teď si tam s 50 lidma podat ruku, vole, každý ti něco říká, jo, co budeš dělat, to budeš nám chybět. Prostě jsem se vyloženě mi tekly slzy, prostě tak jako takový ty klasický, že jdeš a pobrečíš si. A pak jsem doma sednul a pak uběhlo pár měsíců a říkám, ale jakoby já v tom vlastně nevidím rozdíl, jakože jako dobrý, musíš chodit někam do fachy, jako kde musíš dřepět 8 hodin, ale vlastně já jsem stejně doma jako vlastně seděl a dělal nějakou práci 8 hodin, takže já jsem si až po x měsících uvědomil, že
hele, to podnikání a být zaměstnání, ono to vlastně není tak, jako já nevím ani jak to vysvětlit, není to tak jiný, já jsem si až fakt po x měsících jsem si uvědomil, ty vole, já vlastně nechodím do práce. Já se třeba myslím, že to je vlastně ještě horší. No ono to možná já to totiž vnímám tak, že ten hlavní rozdíl je to, že ovlivňuješ to, co a kolik děláš. Co a kolik uděláš, ano. A pak jsem si říkal, hele, je to skvělý v tom, že já prostě jsem tady a jestli se dneska rozhodnu, že ráno půjdu cvičit a odpoledne makat, nebo ráno makat, odpoledne cvičit, že to je na tom to skvělý. Ale já jsem to měl naštěstí v té práci celkem jakoby volný, neměl jsem takovou jakoby proto jak ten rozdíl mezi vámi jakoby dělám, že? Tak ten rozdíl nebyl tak jako markantní, byl markantní pouze v tom, že jsem byl ještě volnější, než jsem byl předtím, takže já jsem to měl poměrně jednodušší než Martin. No a ty byl konina a ze dne na den si konina nebyl. No, ze dne na den to jako úplně nebylo, ale... ale tak jakoby, jako jeden den si tam šel naposledy a druhý den už si tam nešel a už si viděl, že teď je to na tobě. Ale vlastně ne, protože já už jsem jako během toho, jak jsem dělal prostě ty kroky a jako hustl jsem to zároveň, tak se pro mě jako vlastně, pro mě se jako nic nezměnilo. Já jsem jako že si nemusel do práce, nemusel jsem jít do té fabriky, ale měl jsem víc času na to se věnovat tomuhle, takže jsem prostě jenom vzal ten čas a zainvestoval jsem ho do toho. A chci zeptat, u tebe je to úplně jasný, že je to hodně vidět a u tebe si chci zeptat ten čas, který si teda začal víc dávat tomu, dejme tomu podnikání nebo ty další věci mimo zaměstnání, už se tím vyučil? Teď se bavíme o penězích. Jestli chodil si do fabriky, vydělával si tam příklad 20 a podnikáním k tomu si vydělával 20. To je jenom, aby se to dobře počítalo. Vyděláváš už dneska 40 jenom podnikáním? A nebavili se teď o těch částkách, k tomu se dostaneme, ale jako teď se bavíme jenom o tom příběhu. Jako určitě. Jo, já jsem tam byl do té doby, dokud jsem nevěděl, že když odejdu, tak se nebudu mít hůř. Že to nebude míň. Prostě, proto mu to tak trvalo, protože z toho bylo strany. Musí to být, že to bude míň, protože jestli vyděláváš tady 20 a tady 20 a tohle odhodíš, tak už ti zůstává 20. Já jsem tam šel prostě do té doby teď, než z toho, co jako je bokem, budu mít de facto víc než ty fabrice. Tu fabriku, jasně, to pustím, ale víc, no. Takže já jsem prostě, to bylo úplně jako, a furt se to oddalo, já jsem to, třeba rok jsem to plánoval, že fakt třeba rok jsme se jako o tom bavili, Ivan mi, to bylo non-stop jako už a já ne, ale pak už prostě se to nedalo zvládat dohromady a znamenalo by to, že jestli neskončím ve fabrice, tak nebudu moc dělat tady to, co dělám a to chci dělat. Takže to bylo jako buď tohle, anebo tohle, tak prostě už to jako bylo k tomu, že OK, tak fabrika čau. OK, takže ale ještě jsme vlastně pořád neodpověděl na to, jaký byl tvůj v uvozovkách první den bez práce. Superovej. Natočil jsem si video, jak fakuju fabriku a šel jsem na kafe a na chlebíček. A to dělali jak se pohádal na poslední. Jo, ještě jsem se pohádal na poslední den práce. To si pamatuju, jsi tam pohádal. Jako jsem psychicky, jak ti to jako, jestli ti to něco tohle by bylo zásadní, nebo ne, tohle podle mě třeba až po čase, si myslím. Podle mě my jsme se o tom taky začali bavit, jakože třeba měsíc potom, podle mě my jsme si první týden to ani nebylo na něm znát, jestli jako můžu říct za sebe jako z kamaráda, jaký jsem to pocit, tak to jako bylo, že ani to nebylo znát a až možná ty byly po x měsících. Hele, ve finále možná si to jako uvědomuji třeba až teď to bude třeba skoro 3/4 roku možná. A teďka si to jako uvědomuji, že to je vlastně jako super, protože teď prostě můj den je takový, jakože já si ráno se zajdu zacvičit, buď si zajdu do fitka, nebo si zajdu na MMAko a pak jdu třeba na kafe ještě a pak teprve jako jdu teda dělat tu práci a jedno, jestli udělám ráno, odpoledne, večer, v noci, jo, že najednou si vlastně jako můžu dělat, co chci, tak abych se cítil dobře. No a když jsme u těch penězů, tak se teď otočíme se k tobě. Že ty se tak prostě prezentuješ a... Jak? Se k tomu dostanu. Bowler. Jak to mám vysvětlit? No prostě dáváš najevo to, že vyděláváš dost peněz. Jak? Podle tebe? No tak rád píšeš o tom, a já to vůbec nemyslím špatně, že teď mi trošku přijde, že máš ten pocit, tak já to nemyslím špatně, já to taky rád dávám. Kolik byl tvůj největší payday? Dostaneme se k tomu, ne, ale jako, že když podíval ses na mě teďkon tak, jako kdybych to myslel jako špatně. Ne, mě jde o to, jakoby, jakým způsobem, protože pokud ano, tak si to neuvědomuji a je to z mé strany. Tak dáváš třeba spoustu Insta story o tom, kolik tě co stálo.
OK, tak jestli jako, že tohle... A já vím, že to tam dáváš z jinýho důvodu. Jo, a může to být částečně, protože se chceš pochlubit, co je na tom jako špatného. A částečně to dáváš jako inspiraci, nebo tak já to aspoň vnímám, doufám, že to taky je, protože kdyby to tak nebylo, tak je to jenom špatně. Jako inspiraci toho, že jakoby ještě před 2 rokama jsem dělal v Zonky jakoby lopatu v úzovkách a dneska jako si můžu dovolit tohle a tohle. To je jako v pořádku. Já jenom chci říct, že jako je to na tobě potom jakoby vidět, že teda nějaký peníze máš, nebo nadstandardně, proti třeba průměru. A zajímá mě, jestli teď, když máš jakoby peníze navíc, který můžeš utratit a vlastně to třeba nepoznáš, jestli tě někdy láká v tomhletom období si zagamblit. Myslím tím teda vsadit teda. Já nevím, jestli jako gambling je jako správný k tomu sázení, s čím si měl problém. Rozumím otázce, jo. Hele, když nemáš peníze, tak tě občas můžu stopnout to, že prostě nemáš, ale teď jakoby máš a můžeš tam prostě ze srandy něco poslat. Paradoxně o to míň, jakože nevím, já jsem v vozovkách dobrý peníze začal vydělávat teprve jakoby rok zpátky, ono se to hrozně pak jako nahromadilo najednou a tak jdeme tomu, že rok a vlastně, když jsem těch peněz měl nejmíň, tak jsem měl největší sklon jako ke gamblingu, já jsem si za poslední rok vsadil 2krát a to bylo v prosinci. Když jsem si vsadil za 2 litry. Prostě jen tak jsem si řekl, hele, mám chuť si jako vsadit, mám 2 litry, co to pro mě je v pohodě, že to přijdu, nebudu řešit. A zároveň si trošku vyzkoušet, jestli mám tu mentalitu na to si vsadit 2 litry a když prohraju, tak nechat být neřešit a vypnout zase sázkovku v pohodě, tak jsem si vsadil za 2 litry, hrál jsem 170 litrů. A nechal jsem si opravit auto za 50. Tak to bych sázel furt. Ne, jako já dřív taky, já bych dřív zaokrouhl, že bych 5 vybral, abych měl na benzína na rande s někým a zbytek bych projebal. Takže nechal jsem si opravit káru, zaplatili jsme doma nějaký nábytek a podle mě mi zbylo třeba pade, který jsem si jako nechal jako na něco a hodilo se mi to ty prachy zrovna. Takže tak. Ale čím víc těch peněz mám, tím menší potřebu k tomu gamblení jsem jako mám teď. A hlavně tam je extrémní rozdíl se jako udělal v hlavě, jakože podle mě ta mentalita, když má člověk málo peněz a když má víc peněz, nebo jako je to jedno, jestli to je 100 nebo milion, ale prostě víc než to předtím, tak se ti zlepšuje s tím a vnímáš věci svět jinak. Já to cítím stejně, protože já vždycky každému vyprávím o PlayStationu 5, jo. Když bych neměl peníze, tak si ho jdu koupit. Na zpátky prostě. Jo, já mám rád doma PlayStation prostě. Jen tak. Jo, mám s tím nějaký příhody z dětství, jakoby, je to nějaký, nechci říct, že komplex, ale prostě je to s tím spojený, takže ho chci mít jakoby doma. Vyšla 5 a já si jako mohl koupit, jako nepoznal bych to, když to řeknu hnusně, a nekoupil jsem si, koupila mi až moje manželka a koupila mi, takže rozprodala doma věci, jako oblečení, který věděla, že už nenosím, tak ho rozprodala, že je na mateřský, jo, takže nemá svůj příjem, jakoby, že no, takže ho rozprodala a za to mi koupila k Vánocům PlayStation 5, ale já jsem se do té doby nekoupil, protože jako... Ale jakého důvodu, co to bylo, jakože co tě blokovalo teda, protože ty taky vyděláváš. No, protože vím, že bych ho nehrál. Prostě bych ho nehrál, že nemám na to čas, jako jednou za hodně dlouhou dobu. A říkám, to jsou zbytečný peníze, prostě radši si to našetřím, najím, čeho dám nebo nikam pojedeme. Ale dřív, kdybych neměl peníze, tak bych se ho prostě koupil. Takže jakoby... A víš proč? Jakoby, víš, proč to tak je, že by si to dřív koupil? Protože já to mám dřív, já mám úplně stejně, já rozumím. No, zajímá mě to, protože se já to ptám. No, je to protože ono ti to odbavuje, to je stejně, je to taková metafora pro ten můj gambling, jo? Je to stejný, protože tím, jak si neměl ty peníze, tak člověk prostě hledá různý, jakoby, dopaminový uspokojení. Čím méně máš jakoby peněz, tím prostě to je nějaká podle mě rovnice, která jako 1:1, že hledáš nějaký dopaminový uspokojení. Pro mě to byl právě buď ten gamble, nebo prostě, já nevím, zajít si občas vole na ruletu, nebo toto pro někoho to může být právě ten PlayStation. A ty jak máš úplně přefokusovanou tu hlavu někam jakoby jinam, protože čím víc máš peněz, tím víc máš nějakých jakoby závazků a záležitostí, které řešíš. Tak na ty dopaminy tady tím způsobem už si podle mě jako nespomeneš, už je nepotřebuješ, potřebuješ zase jako jinak to dělat. A to je podle mě úplně stejný jak s tím gamblem, takže úplně tomu rozumím, proč to tak máš a proč bys si to koupil předtím a teďka třeba už ne, musel si čekat, ještě koupí prostě manželka. Paní, přesně. A když jsme u toho gamblingu, tak jak jsi jako přestal? Jako já nevím totiž, jako jak moc jsi byl tam závislej, nebo nebyl, jestli to, protože já jsem třeba chvilku taky hrál, ale jako neprohrál jsem jako moc, ale prostě jednou jsme si s manželkou doma řekli, že hele, uděláme si tip sportku a budeme sázet jako live během zápasu, když spolu koukáme vždycky na oktagon. A já jsem to odpoledne zkoušel, když jsem to nikdy nedělal, ne, tak jsem na počítači, zkouším to aktivovat celý, dobrý, a teď, že to jdu zkusit, abych věděl, jak se to dělá, abychom mohli live sázet. A teď tam najedu a tam kasino napsáno. Já, co je, tak kliknu. Co je? Ruleta, já co je, tak kliknu a hrát pro zábavu za peníze, říkám bomba nebo nic, za peníze. A najednou jsem začal hrát a zjistil jsem, že hraju a já jsem ji vyhrával, jako hodně jsem vyhrával.
No, všechno jsem prohrál jsem mi víc a pak jsem každý den se o tom s někým bavil a říkám, to fakt funguje dobře, koukej. A vždycky jsem na 5 kg minimálně hodil, abych to nikomu ukázal, ne? A jako hrozně rychle jsem se do toho chytal a třeba po 2 týdnech, co jsem tam každý den 5 kg litr třeba hodil, formou srandy a říkám, a dost, jdu to odinstalovat, že jsem cítil, že mi to může pohltit, jako víš, jak to myslím. Takže je to hrozně těžké, jako jednoduchý k tomu sklouznout. A ty si nějaký způsobem... Největší chyba, čím víc o tom mluvíš, tím víc, jakože to si udělal zásadní chybu. Já jsem se třeba někdy rozhodl na pár týdnů skončit s tím, ale přijel kámoš a čum kámo, tady se mi poradil tiket a tohle a já už nesázím, kámoš odjel domů a já bum, Apple Pay, 5 litrů dobít na typáč, viď, a co tam jdu poslat. Nejhorší bylo se o tom s lidma bavit, jakože v pozitivním duchu, i v negativním možná. My jsme seděli s kámošem takhle v kavárně, s Filipem, ty vole, taky gambler jak prase. Seděli jsme takhle v kavárně, řekli jsme, to jsme čuráci, ty vole, už bychom se na to měli vysrat, jdeme si radši koupit zlatý řetízky. Já byl úplně z toho jakoby, já jsem se úplně vybil jako na té kávě, říkáme, jo, ty vole, je to fakt chyba, přišel jsem domů, ale mě se to tak jako rozleželo, že jsem si šel prostě vsadit. Prostě že jsme si to sami skritizovali, mě stejně jako nepomohlo, takže není to cesta. A co ti teda od toho pomohlo? Prostě, já nevím, kámo, každý čeká jako na nějaký magic. Kámo, nic, prostě si přestal. Prostě nic, je to, prostě jsem si řekl, teď potřebuji zapnout vypínák, kterým se od toho oprostím a říkám si, pokud tohle budu dělat, tak budu dement. A já tímhletím nezbohatnu, jo, to je nějaký přepínák prostě mindsetu, říkám si, hej, prostě nic se nestalo, prostě jeden den jsem nevsadil, jako když přestáváš kouřit, můj taťka nebo mamka nebo rodiče oba, oni si nekoupili krabičku a už nikdy nekouřili, tak já jsem prostě přestal sázet, ne, že bych si už nikdy nevsadil, občas jednou za půl roku vsadil. Ale na této bázi si přestal sázet. Na této bázi. A zajímá mě k tomu jako jedna historka, o který jsi v nějakém podcastu mluvil. Čiže nevím, jestli to bylo v podcastu, bylo to na té Evropě 2. A tam si řekl, že jsi ráno dostal výplatu, odpoledne už si neměl. Jo. A já vnímám. Takže ty jsi tohle to řekl, ale zároveň si mluvil o tom, že jsi nikdy na to nemusel půjčovat peníze, na gambling. Jo. No a teď mi určitě řekneš, aby si mě ojebal, že jsi měl našetřeno, ale... Ne, vysvětlím hned, protože jsem bydlel u rodičů. Stačilo mi 2 litry na měsíc, abych na benzína na jídlo, na 2 jídla s přítelkyní a tak jsem nepotřeboval. Okay. Takže v 9 mi přišla výplata, já jsem ji ve 13:30 neměl, ale měl jsem ty 2 litry na benál, abych dojel do práce a abych si zašel na jídlo, protože tehdy stálo jídlo 120 korun ještě v meníčku, takže když ti zbyl litr, tak jsi to měl na 10 jídel v měsíci a něco zbylo. No ale ještě je dobrá storka to, jak se v noci utíkal, vole, si vložit peníze, aby se mohl vsadit na hokej. To je mega storka, kámo. To bylo na piču. To byl ten moment, který mi rozhodl o tom, že už to nechci dělat, protože to byl fakt úplně mindfuck, jakože, ale to jsem někde už říkal, podle mě. Ve zkratce mi řekni. No ve zkratce, jo. Bylo mistrovství světa, ne v hokeji, ale bylo, že se udělali nějak, to bylo taky to troll mistrovství, to bylo 1 rok, bylo to nějaký super pohár, že tam byly All-Star hvězdy, pak tam bylo Česko, pak tam bylo nějaká evropský tým, to je jedno. A v těch All-Star nebo v tom americkém týmu hrál prostě Brett Marchand a ty, co hrajou v Bostonu, ta jejich prostě první trojka, co dávají góly. Já říkám, ty pičo, kurz 3,5 na to, že dá gól, kámo. A já jsem tehdy měl nějak zablokovaný jakoby dobíjení přes internet, tak jsem si jel vybrat do bankomatu na nádraží v Táboře. Ale v kolik hodin? 10, v 1 ráno. Čekal jsem, až Eliška usne, zdravím Elišku. Moje první přítelkyně, čekal jsem, až Eliška usne, podle mě byla někde. Pak jsem odjel, byla prostě doma, ona usnula, jel jsem si vybrat 10 na nádraží, tam vole všude feťáci a tyhle ty lidi. Vybral jsem si 10. Byl trošku jeden z nich? No, vybral jsem si 10 na nádraží, kámo. Šel jsem do non-stopáče, kde si musel zazvonit, vole, babka se podívala kukátkem, jestli tam nečeká prostě feťák, vole, s 9 před těma dveřma, tak mi otevřela, já jsem tam, teďka tam seděli, kámo. Plná troska. No tak já jsem byl taky, já seděli tam na Getroským, taky tam seděli a cigára, ještě se kouřilo tohle, to myslím, smrdělo to tam jak prase, já říkám, jakože chci dobít 10 a ona 10 korun, dalo se dobít 10 korun na účet. A já 10 000, tam seděli, že ty trosky, takhle jak sedí tady vedle nás kluci, tak tam seděli také přímo vedle mě. Jo, bá se to říkat tak jsem se jako bál vytáhnout 10, aby tam bylo to. No nic, babka mi to dobila, prostě v pohodě, jsem domů, seděl jsem, že Marchand dá gol za 3,5 kurz, čekal jsem 35 000, říkal jsem si, yes, 2 vejplaty, kámo, vezmu Elišku, vole, někam toto. No a stalo se to, že ten zápas, který jsem sadil, Borec dal 3 tyčky, přísám bohu dal 3 tyčky na ten zápas. To se prostě tlačil, vyhráli asi 6-0 nad někým, dal 3 tyčky a byl to jediný zápas z těch všech, co tam odehráli, kdy nedal gól. Prostě. To je znamení. Znamení jak prase, takže jsem si říkal, asi bude lepší se na to vyjebat, no, jsem prostě kokot. A vyjebal se na to. Vyjebal. A co tvoje závislosti?
Jako neříkej mi, že jsi úplně čistý. Ale nejsem, nejsem, jakože já nemám tohleto, jakože nějaký sázení a takovýhle věci, to mě jako nikdy nelákalo, protože to pak musíš ty věci jako sledovat a vzdělávat se v tom, abys to jako to mě jako neto, ale moje závislost je jako kupování si píčovin. Takže já prostě sice mám třeba to jako ty, že já se třeba našetřím, klidně na ten PlayStation nebo něco, a pak si řeknu, tyhle, je mi to líto a nekoupím si to, jo. Ale pak zároveň prostě chytnu nějakou úplně brutální náladu, jo, a prostě si koupím nějakou prostě kokotinu, kterou nepotřebuji. Takže trošku ženská si. No ale ne, tak třeba jako mám doma veškerý vybavení asi jako na všechno natáčení, tyhle, já bych byl úplně, jo, všechno. Já když ho zeptám, jestli má kabel, který existoval 10 let zpátky, jak on ho má. Já mám všechno, já mám GoPro, dron, všechno. Všechny různý světla, píčovinky, všechno. Prostě jsem si všechno koupil, protože mám to potřebu to všechno jako vlastnit a mít to. Že kdyby přesně Ivan mi řekl, hele, nemáš tohle, a já mu řeknu, jo, mám. Kdyby jsi mi řekl, že něco potřebuješ, určitě to mám. Možná 2krát. Jo. Takže jako já mám takovýhle věci, naopak jsem začal dělat takové věci, jako že je třeba, nevím, no tak začal jsem si kupovat drahý vody, jo, že prostě jsem... My asi soupeříme v tom, kde najdeme dražší prostě vodu perlivou. Já jsem kdysi dávno byl někde na nějakým workshopu, kde bylo jako o vodě, a kde tam úplně říkala, že tělo je stvoření ty vody a ta voda tiská, do té vody se dají vtisknout pocity. To ani nevím, ty vole. No, do té vody se dají vtisknout pocity a když vezmeš, a to je, na to, já nevím, to je nějaký Japonec, myslím, a když vezmeš prostě sklíčko, dáš do toho vodu a napíšeš na to třeba, nevím, zlost, jo, a dáš to do mrzáku, tak to, co se tam pak udělá třeba ta vločka, nebo tohle, to bude takový vošklivý. A když na to napíšeš třeba láska, tak to bude jako hezký se to takový to. Nevím teď, jak se to jmenuje. To je uchylný. No, je to uchylný. A mně se smějí, že mám na sobě kožený kalhoty. Ale Rosy. A tak jsem začal jako s tou vodou, jo, jsem říkal, tyhle, no, na tom něco bude, víš, jakože, když budeš mít prostě jako špatný myšlenky, tak to tělo je tvoření z té vody. A teďka ty myšlenky do té vody se jako vcucnou a teď fakt budeš prostě se mít na píču. Tady ten klip bude mít milion na TikTok. No a tak jsem prostě nad tím takhle začal, no a pak jsem to přestal, se začal pít jako furt vodu a teď jsem začal zjišťovat, tam jsme i totiž ochutnávali jako druhy a zjistil se nejenom, že voda má chuť. Aha. Jo, že každá voda není stejná. Jo, tady ta chutná jinak, jo, když mi někdo řekne, je to voda, já se mu vysměju. Každá voda prostě nechutná stejně. Některá je sladká, některá ne, některá je hutná, některá míň, jo, je to prostě... Takže mi řekni, která ti chutná nejvíc. Ty jo. Musíme to říct podle benzínek, kámo, co bychom si koupili, když tam přijedem. Asi jako možná, kámo, jako dlouhou dobu jsem pil Royalku. Aha. Tam je jako chutná a ta je neperlivá. Jo, to je taky, já mám rozdělený jakože perlivý a neperlivý. Takže vyloženě se jako tady pasuješ do role nějakého odborníka na pitnou vodu. No, to si nemyslím jako odborníka, ale prostě to, co mi jako chutná. Podle mě jsme ale je to jako, ale asi jako jo. Takže prostě jako pitnou vodu, takže jako, třeba já si kupuju Evian, prostě my tomu říkáme s mým kámošem, se kterým mám bohatý pití a vždycky, když jdeme řešit práci, tak si koupíme Davidovky a Evian prostě. Jakože formou srandy. To už koupíš u každého Vietnamce a zrovna Evianka už nemá. Tam je jako nechutná. Kámo, ale jde o to, že ta voda stojí víc než jako je běžná voda, rozumíš mi, a v tu chvíli ti to dělá nějaký ten pocit, jakoby, o to tady jde. I oblečení, jakoby, můžeš koupit ty zbytečně drahý, jakoby, nebo tu značku, ale prostě ti to dělá nějaký pocit, že si něčeho dosáhla. Ale taková San Pellegrino, kámo, ta dělá jak pocit, tak je dražší. Nebo Perior. Nebo Perior, kámo. Takže příště San Pellegrino nebo Perrier. Takže to příště zkusím. Takže teď už víme, že kluci jsou tak trošku povrchní zmrdi. Je to tak. Vyměnili si tipy na to, jakou kupovat nejdražší vodu. Víme, že Martin vysál Ivana. A vysál i Míra pod stolem, jestli. A víme o tom, jak jste se dostali k tomu třeba, že dneska podnikáte. Dneska už podnikáte a dneska jste páni toho, co s váma bude dál. Jestli budete vydělávat 100 000 měsíčně, 300 000, jestli budete pracovat hodinu denně nebo 20 hodin denně. A mě zajímá teda, teď když už jste v této fázi, co plánujete dál? Já ještě jenom řeknu, že ty se dneska živíš primárně teda tím, že děláš pro Clash of Stars a ty se živíš Clash of Stars a podcastama? Asi 5 různýma věcma, no, je to všechno dohromady. Clash of Stars, podcast, YouTube obecně, nějaký jakoby marketingový spolupráce. Tak a co teda, věci, protože zase o tobě to nevím, ale o to víc mě to vlastně zajímá a třeba u tebe mě zajímá to, že jsi mluvil o tom za prvý Survivor a za druhý jsi mluvil o tom, že jsi přemýšlel nebo že by tě možná bavilo herectví.
A myslím si, že je to zajímavý, že k tomu i třeba můžeš mít snažší trošku cestu si někde něco střihnout, tím, že jsi vidět. A jestli je to třeba ještě nějaký gól, který si chceš splnit. Já si myslím, že tady ten gól by mi splnil právě účast Survivorů přímě. Že to nemusí být herectví ve filmu nutně, ale ono seš taky na televizní obrazovce a toto, takže účast Survivoru by pro mě byla jako, že teďka splnili nějaký. Zrovna jsme se o tom včera bavili s Romanou, že to herectví jako je poměrně jako za mě těžká věc, jo? Že ono to vypadá tak, že tohle to bla, bla. Já jsem to jednou zkusil a vždycky jsem si myslel, že jsem jako extrovert a tohleto a tamhleto a že já bych byl dobrý herec a dokonce jsem si dovolil kritizovat herce, když jsem viděl jejich herecký výkony, prostě říkám, co mi ty, tak mi to dej, já to udělám za tebe, nebo kde je problém, jako rozumíš mi. Ale a pak jsem si to zkusil a zjistil jsem, že to tak vůbec jakoby není, takže účast Survivorů podle mě není herecký výkon, dobře, chceš vidět, splníš tím tuhletu část, ale takže tebe zajímá herectví třeba kvůli tomu, aby si byl vědět, že ti to láká, anebo kvůli tomu té disciplíně toho herectví? Ne, protože je to krásný řemeslo. Je to krásný řemeslo, jakoby, že se člověk může vžít do nějaký jiný role, to mi na tom přijde krásný. Takže a my jsme si to zkusili, my jsme s klukama natočili 5 filmů, že jo, máme je na YouTube, kde jsem i v jednom z nich měl hlavní roli, takže vím, je to obrovský náročný, je to těžký, dneska bych to dělal. Co byl jako slizák ještě. No. Roman Frňák, takže už všichni asi chápou, proč to všude vždycky píšu, protože to byla moje postava, ale je to krásný řemeslo a myslím si, že je hrozně důležité, že tady existují filmy, herci a takováhle forma zábavy, že to lidem jako hodně. A je to ještě ve tvý hlavě, že to jednou uděláš? Není to teďka v hlavě, jako není to fresh, je to někde vzadu, že by něco mohlo někdy možná i já sám něco zkusil jakoby vytvořit, ale není to priorita. OK, a Survivor poslal si už? Survivor odeslaná přihláška do castingu, vidíme, co bude a jestli to bude, tak to vyhraju. Já jsem to vyhrál, ne? Já jsem to vyhrál. Já jsem se chtěl zeptat, jako, jak moc, když se odprostíme o to, že jsi nejlepší podcast ve střední Evropě, máš nejlepší kryt ve střední Evropě a tedy. Přesně nejlepší kryt ve střední Evropě. A když se o to odprostíme, že je to taky nějaká trošku tvoje pauza, tohleto, tak nakolik si myslíš, když už si viděl Survivory nebo Robinsonovo ostrovy, že bys měl třeba šanci uspět? Protože třeba za mě je tam důležitá sociální hra, protože teď, a jsem ve finále rád, že to teď můžu říct a že to i někdo uslyší, nenávidím Karolínu, co byla teď v Survivoru, nenávidím jí. Bytostní nenávidím a dneska nenávidím i tu Johanu, protože zradila mýho Martina. Jediný vítěz letošního Survivoru je Martin. Azu nebo co? Aru. Karolína je tam prostě náhodou, rozumíš mi, jela na výlet sama, protože nemá kamarádky a nechtění se tam jakoby zachomejtla, že je dobrý, jen co se to tu děje, tak já tady chvilku s váma pobudu a oni zapomněli, že tam je. Takhle jako já. I to je umění. Tak, no přesně to chci říct, takže jako není to jenom o sportovním výkonu, o tom, jak jsi jako ani šikovnej rukama, že ona není ani rukama šikovná. Takže je to dost i o sociální, no nejvíc skoro pro mě. No. Není, podle mě kámo, je to neúspěšný člověk, stejně jako Chili. Taky nemám rád. To je klasický Míra, dámy a pánové, jo, prostě zdisovat toho, co nejvíc hned na první schůzce. On se omluví, ale já to cením, protože jo, dobrý. On se to pak Mírově rozleží a on řekne, no to se možná kámo, já si vystříněte to. Cítím už dlouho, vlastně už od Masterchefa. Ale tohle to jenom, jak se teďka ptal, jakože Ivano, jestli věří, že by třeba mohl vyhrát, tak my v tomhletom, jako když se o těchto věcech třeba jako bavíme, tak v tomhle to je přehozený všechno tak, že jsi říkal, že jako je to jeho póza, třeba nejlepší podcast a tohle, ale my se o těch věcech jako reálně bavíme tak, jako že to tak jako je, že jako tam není to ta póza, že my to bereme jako, že to je realita. My to bereme jako, že se teďka bavíme, že Ivan poslal Ivan poslal do třeba tenkrát, to můžu říct, že to je do Love Islandu a poslal to tam a my jsme se povedali, jo, dobrý, oni tě vyberou a prostě půjdeš tam a tam, že jo, a v té době ho nikdo neznal a vybrali ho. A on pak řekl, druhý den ho on pak řekl, že nebude. Jo. To bylo úplně a teďka to je to stejný. Poslal a my řešíme, no tak si to vyhrál, no. Já taky teďka jako to víme a už takhle se o tom jako reálně se o tom jako takhle bavíme. A no to funguje. No dobře, tak jasně funguje, já mám v tomhletom podobný mindset jako vy, tak asi proto se nějakým způsobem spolu jako bavíme nebo si rozumíme. Pořád tady je potřeba být i nohama na zemi a ta hra je o nějakých dovednostech, který jako třeba ty si neměl do dneška možnost si vyzkoušet, protože jsi v takovéhle reality show nebyl. Věříš si teda na to, že bys to reálně mohl vyhrát, nebo jako asi to pokládám trošku blbě, asi každý by jako to v hlavě měl mít, že to může vyhrát, že jo. Ale přemýšlel si tak jinak se tam, přemýšlel si už nad tím, jak bys to hrál? Jo, koukáš se na to tak? Proč myslíš, že jsem udělal 6 rozhovorů se všema Survivorama, okay. Tam byli a proč
chtěl bych tam Ondru Novotního, protože nasaješ to, já jsem viděl každý díl, 5 měsíců jsem koukal každý týden 2krát na Survivor, že jo, takže podle mě já si teďka myslím, že mám všechno tak nasátý, že bych věděl přesně, ale pak tam přijdeš, jsou to jiní lidi, zase jiná skupina lidí, protože to nasáváš jenom z jedné skupiny, bude to všechno jiný, ale co je nejsilnější, tak podle mě ve sportovních těch dovednostech bych tam každýho vymazal. Problém by dělali možná nějaký jakoby logičtější, protože vím, že tam pod tlakem a pod hladem jako neumím moc dobře pracovat. A možná i ta sociální hra, protože já nasral a oni by tě vyhodili. No jasný, jo. Jako já bych tam taky chtěl jít. No. A já říkám, já bych to vyhrál. Já říkám, já bych Love Island vyhrál bez partnerky. Já je tam vidím ty kluky. Klidně, já vidím ty kluky, co tam jsou a říkám si, kurva, jste mladý, ty vole, pěkný kluci, ty vole, jste v televizi na Love Islandu s buchtama, proč nerozjedete show, proč si to tam neužíváte, ale oni jsou jak buzny prostě většinou tam. Jo? Víš, jak to myslím? Ale chápu, že je to trošku něco jiného za obrazovku, něco jiného. Jako to je rozdíl tam. Si to užívám ten život tam, jako kurva si někde umoře, tyhle. Takže některý, dost často oni to tam jdou jako vyzkoušet. Oni ani nevěří tomu, že se tam třeba dostanou. Ty se tam dostanou a tak jsem tady, tak nějak jako tady budu. A pak je rozdíl, když máš můj mindset, to jako, že jdu si to tam sakra užít, do toho vyhrát. Jo, a to oni třeba nemají. A pak jsou tam takový jako tohle. Takže tvoje nejbližší cíle jsou teď nový podcastový studio a nějakým způsobem vytvořit jako podcast. Jo. Plánuješ do toho podcastu nějaký tvůj signature, protože já řeknu ti úplně upřímně jako kámošovi svůj názor. Máš extrémní čísla, všechno je to vyhypovaný, je to bomba prostě, zajímavá historka, ale já jsem ti to psal, ale řeknu to, protože já to slyší všichni, že minule jsem byl s Romanou, což je zopaku moje manželka, byli jsme s mojí tchýní a bylo nějaký téma a došlo na OnlyFans. A začala o tom, myslím, že mluvit Romany mamka, protože to slyšela v nějakém podcastu nějakou Xolakis. Jo, bylo to ve tvém podcastu, říkám, ty vete, tohle to super. Má přesah teda, evidentně. Super. A takže ty čísla tam máš, dostává se to k lidem. Já většinu těch podcastů viděl. No většinou určitě, jako víc jak půlku určitě jsem viděl. Takže 40 dílů třeba jsi viděl? No, jako včera jsem nad tím včera přemýšlel, protože jsem koukal teď, jak si vydával ten vlog a tam si mluvil o tom, že už jich máš 70. A já si říkám, tyhle, myslím si, že jsem většinu viděl. A teď mi jako to v hlavě to číslo přišlo jako vysoký, jo. Ale moje domnění je takový, že jsem určitě viděl jako většinu. A koukám na to a super, dobrý, jako nemám proti tomu jako no nic, už tam řekni to ale, už na něj čekám 2 minuty, se bojíš? Necítím v tom žádný tvůj jako kdyby podpis, nebo necítím tam, kdybych tě třeba srovnal s Real Talkem, a teď tě nesrovnávám to, jak to každý vedete, ale že u ní jakoby cítíš nějaký podpis, Lily. Víš, jak to myslím? A já u tebe úplně necítím. Já si myslím, že ho necítíš, protože se známe až moc dobře. Je to možný, já jenom jako říkám ten svůj názor, jako vedeš rozhovor, OK, blablabla, někam se to vyvíjí, dostaneš těch lidí něco, to je pro mě jako podcast, to jakoby splňuje, já se bavím o tom jakoby, a já vlastně ani nedokážu říct, co tam třeba ta Lily má, jako dejme tomu navíc, ale něco prostě tam takového jako má. Chápu. A tak se třeba tam na to, jestli plánuješ nejenom vizuálně ten podcast někam posunout, ale jestli do ní plánuješ i něco ještě víc. No já řeknu k tomu jenom teďka tohle, že to jde ruku v ruce s tím, jak se vizuálně změní. Tak se bude měnit i jako ten podpis. Okay. A co Justin Bieber? Za mě skvělá kampaň. Je na cestě. Je na cestě. No, ztroskotal pro někde u Liberce, tam chtěli dotankovat, tam měli jakoby pauzu na tankování. Ale tak pojďme si říct, že byla to nějaká kampaň, za mě jako super. Na první dobrou si myslíš, že to tak jako fakt je. Ve finále, když neznáš nějaký jeho rozhovory, tak nevíš, že to je úryvek voníku bomba. Ale nemělo to mít ještě nějaký další vývoj? Nebo? Mělo a bude. Protože teď se vlastně staly nějaké věci, které mě asi dohnaly v tom, že jsem ten vývoj jakoby nedokončil. Já jsem to třeba cítil tak, přijdou nám to ke Kazmovi. Já jsem to cítil Kazmovinu. A ne vůbec veznem, panebože lidi kopírujou, inspirují se jako úplně běžný. Ve finále i ten Kazma, že jo? Tak. No jasně, no a ani to ve finále není o práce, že jo. Ale chci říct, jako, že jsem tohleto v tom cítil a cítil jsem to docela dobrý potenciál, jako na úrovni. Víš, jak to myslím? A říkal jsem si, že škoda, že jsi to nedotáhl, nebo aspoň... Bude to dotaženo, ono to furt je fresh pro nějakou určitou skupinu lidí, takže... A myslím si, že protože s tím, co se teďka posledních pár týdnů jakoby stalo, že konečně to udělám plnohodnotně, to jakoby dotáhnu to, co jsem tam začal tady v tom. Okay. Tak. A tak pojďme ještě na tvoje cíle. Ty dneska teda už nechodíš do práce, podnikáš, staráš se o nějaký socky a pomáháš Clash of the Stars. Ale to je málo asi, ne? Jako cít od života. Jako. No,
Jako vidíš třeba Ivana, jako je to nějaký blízký kámoš a vidíš nějakýho progres. I ty ten progres máš. Proto vlastně jsem vás tady chtěl oba, protože se známe, dejme tomu rok. Za ten rok jsme se všichni tři nikam jakoby posunuli, nějakým způsobem jsme se spolu přestali bavit. Takže vyloženě bychom přestali jakože za zlé. V skrytě trošku, jo. Jak to mezi náma plulo. Ale... ten Knecht to prostě poslal. Jo, já jsem slyšel právě různý. A nikde jsem tu nehrál roli já, ale... A od koho? No tak od Budíka. Já vždycky všechno. Dobře. A proto jsem vám i řekl, bude fajn, když se někdy sejdeme a ty věci si vyříkáme, protože mě třeba na to mrzelo to, že už se jako nestýkáme, že cítím, že jsme se všichni tři nikam posunuli a jako vždycky jsem chtěl mít kámoše, se kterým jsem dole a pak jednou budeme oba dva nahoře a už nebudem sedět jakoby na té benzínce a bavit se o tom, co se nám děje špatného, ale budeme sedět někde u kafe i u normální, za normální cenu, nemusí být drahý a budeme se bavit o tom, jak se nám daří, což jakoby my tři jsme klidně jakoby mohli, tak jsme to dneska trošku tak udělali. Ale takže i ty se posunul, to já tím jako vůbec neschazu, ale myslím si, že je to jako málo, jako co bys chtěl chtít, že jo? Já kromě jako Clash of the Stars ještě spravuju prostě pár firmám jako sociální sítě, nebo se jim starám jako kompletně o nějaký jako marketing a je pravda, že jako určitě chci víc, ale třeba co se týče Clash of the Stars, tak mám teda na starosti jako nějakým způsobem všechny kompletní jako sociální sítě, aktuálně už nějaký jako gala večer a Ivan točí YouTubeový videa střihá, já mám na starosti ten zbytek a aktuálně jakoby tam moje veškerá energie jde tímhletím směrem, aby se to posunulo jako co nejdál, co nejvejš a ve finále jako nastavovat jako zrcadlo toho, jak by to jako mohlo klidně těm ostatním organizacím, jak se to jako dá dělat, aby to bylo jako sakra úspěšný. Okay, ale jsem chtěl říct to, že tam není prostor na nic jiného. A v tu chvíli tam jako nemám prostor jako na nic jiného, protože doopravdy do toho dávám jako budovat full focus. Nechceš si i budovat nějaký své jméno, nebo to není tvůj cíl vůbec? Jakoby? Takhle, já můžu. Já jsem byl na TikToku, nějaký čísla jsem tam udělal a prostě v uvozovkách jako ze dne na den jsem se rozhodl, jako, že stačilo, ne, teď nechci. Jo? A mohl bych. Vím přesně, co mám udělat, mám dokonce už dávno udělaný jako celý koncept toho, jak znovu se vrátit, začít. Ve finále se díky tomu dá i začít jako fungovat třeba na YouTube, ale jako furt nechci. Furt víc dávám tady ten fokus prostě tomu jako posunout tyhle ty věci a dávám tomu jako úplně veškerou komplet jako energii, kterou mám, až jako budu chtít a budu si chtít najít. Je to jenom o tom jako chtít, není to o tom, že bych ten čas neměl, ten si jako úplně v klidu udělám. Tak se začnu, a myslím, že to jako letos třeba bude, začnu znovu věnovat mě jako takovýmu v rámci jako sociálních sítí. No, mluví o tom dost sebevědomě, v tom slova smyslu, že máš recept. No, nemyslím si, že mám jako říkáš, že mám recept, ale je to stejný. Že víš, co máš udělat, aby si byl vidět. Ale je to stejný, jako když jsem přišel za Ivanem a říkám, hele, pomož mi, domluv mi ten job za tebe, já v tom budu skvělej. Je to úplně stejný. Je to stejný, jako když jsme oslovovali Clash of the Stars a přišli jsme za nima a bylo to, hele, my jsme v tomhle nejlepší a my to budeme dělat nejlíp. A tak to jako se stalo. Ale tohle je úplně jakoby pro mě jako stejný. Prostě já vím, že vím přesně, co udělat pro to, aby to, a už je to jenom o tom, jako jít to udělat. A není to o tom, že bych jako to oddaloval, ale já teďka věnuju tu pozornost tímhletím směrem. Cítíte v Clashi nějakou tlačinku, že ve smyslu, tlačinku asi jsem to blbě nazval, ale že se vám do té práce někdo sere, protože vy jste tu práci vzali tomu moderátorovi z Evropy 2, co jste udělal rozhovor a převzali jste ji vy a stejně tak se někdo do toho teď může srát vám. Já to totiž znám, protože pracuji pro klienty, jako co se týká marketingu a často ty zprávy chodí mně vlastně, že dobrý den, my koukáme, že máte tady super tohleto a nechtěli byste to mít líp a nemám vůbec ty lidi rád, ale ani nevím, proč jsem to vlastně řekl, ale jako sedou se do toho, prostě vidí, že jim to někdo spravuje a stejně se do toho pchají. A Clash of the Stars, čím jde vejš, jakoby, tak tím víc tam asi lidi musí takhle psát, jako jsou tam jako firmy nebo nějaký influenceři, kteří se do toho sedou a chtějí to převzít? Hele, ani, jako ne, jakože jednou za čas se tam, jako fakt jednou za čas, se tam objeví, že někdo napíše, že hele, a není to jako já bych to šel dělat líp, ale jakože hele, nechcete pomoct třeba s tímhle a tímhle, ale jako a nemáš to a ve finále, aby si jako mohl, což je jako co jak si to myslím, aby si mohl dělat Clash of the Stars,
tak nestačí být jako nějaký dobrý markeťák, no asi. Ale musíš jako vysloveně chápat celý ten koncept. A trošku na to mít žaludek. Možná žaludek, tak. Ale určitě víc tím asi jako musíš fakt jako žít a užívat si to, protože jinak to nemůžeš pochopit a je to z toho pak jako cítit. Já vysloveně jako tím žiju, začne Clash a já jsem z toho hotovej. Když jsou takový ty mezipauzy, kdy třeba jako mezi gala večerama, kdy se jako nic neděje, mě vysloveně chybí jako... To má takhle ze Survivorem třeba. No, ale mě po nich smutno. Mě vysloveně jako, mě chybí to drama, mě to chybí. A já díky tomu, že to jak to jako prožívám a žiju tím, tak to je pak cítit z toho, jak se to jako... Chápu, ale moje otázka je... Ale to nevěřím, že někdo takový jako je. Že by jako někdo se takový... Moje otázka ale jako směruje trošku nikam jinam a já ji teda jako položím ještě jinak. Tvůj jediný a hlavní zákazník, který tě dneska vlastně živí, je Clash of the Stars. A někdo může přijít a říct, čau, jsem Martin Dvojka, budu to dělat ještě líp a věřte mi, budu dobrý a ještě zase bude mít nějaký background a Tomáše a kluky to jako přesvědčí, vezmou vám to a ty si automaticky přišel o ten svůj příjem. Ale je to možný. No on by musel přijít podle mě jako z části hlavně za náma, že jo? Ale jenže ve chvíli, kdy už jako máš na starosti jako komplet všechno a nějakým způsobem jako konzultuješ. A tak to řekni jako na rovinu, jako prostě, že s váma Tomáš jako konzultuje nějaký další kroky, dejme tomu, který se netýkají. Tam jde o to, že ty víš extrémně moc věcí jakoby z pozadí, ty víš jako všechno. Ty víš de facto spoustu věcí, které by třeba jako nešly ani říct někde jako najevo, to jsou věci, že prostě z pozadí, které se neříkají. A je těžký dát tu důvěru někomu. My sami jsme tam od prvního dne, co Clash vznikl, jsme od prvního dne se stali s Tomášem, vem si, že prostě jako že všechno... Není to jenom o tom udělat lepší práci. Musíš, tak mi to jako vlastně stačí. Jako, že musíš mít jako v tom člověku důvěru, že nevím, ty zprávy, které ti posílají ty lidi, nebo tohle, že to někam jako nepůjdeš jako, že to dát, jo, nebo že si to nepůjdeš dělat jako pro nějaký svůj vlastní jako, vlastní profit. Já bych to zaobalil a zakončil tím, že je tu určitě spoustu lidí, kteří by nějakou část té práce udělali daleko líp. A víme o nich, že tady jsou a existujou, ale jde o to, jaký doručíš jako kompletní jako back, včetně nějaký důvěry a to si myslím, každý je nahraditelný, to si nalejme čistýho vína, ale v tuhle chvíli jako takový lidi tady jako asi nejsou. Jestli jednoho dne přijde nějaká hodně nabitá agentura, která řekne triple price, ale bude mít jako nějaký extrémní produkt, tak o tom možná někdo může začít přemýšlet. A byli jsme hloupí, když jsme si říkali, že o tom nikdy nikdo přemýšlet nebude. Ale podle mě v tuhle chvíli jako není, no. Jo, tak ale to říkám, jako ale já odpovím na ten otázka byla úplně prostá. Prostě bojíš se toho, že si tu práci nikdo může nebojím se toho a kdyby se to stalo, tak vím, že prostě půjdu a tu práci se zařídím jinde. A budu dělat stejně. A to je ve finále to, co mě na tom zajímalo. A ta důležitá odpověď a možná jako motivace pro ty další lidi, kteří ještě dneska jsou zaměstnaní. Že už potom jako ten strach třeba tolik nemáš, protože se ti ty lokty trošku jako... Vy pro něj nejenom pracujete, ale oba dva jste pro něj zápasili. Což je něco, co nás dva to ve finále i částečně spojilo, co se týká jako já jsem kvůli tomu napsal vlastně původně, myslím. Takže je to naše nějaký společný téma, o kterém jsem se především chtěl bavit a nakonec jsme se bavili úplně o ničem jiným, což je ale jako hrozně vlastně fajn, že se ten rozhovor tak vynul jako sám, protože jsme očividně na stejný vlně a tak si myslím, že si to bude každému líbit víc, i nám se to líbí víc. Nicméně zápas. Zkusili jste si zápas jako úplný amatéři, a s váma se o tom budu bavit mnohem radši než s kýmkoliv jiným z Clash of the Stars, protože je tam spoustu bizárů. Nemyslím to bez dobře, já to mám rád. Vy to víte moc dobře, ale jako spoustu těch zápasníků tam k těm zápasům nepřistupuje tak, že jdou zápasit. Já si myslím, že si spoustu z nich neuvědomuje to, že jde na nějaký konflikt, jakože se s někým poperou. Jo? Takhle to jako vnímám od některých z něj, od větší asi poloviny. Ale vy dva jste jako relativně rozumní kluci, takže jste věděli, do čeho jako jdete. A tak jaký to pro vás bylo a co vám to dalo to, že jste šli zápasit? Ale v finále ono je úplně jedno, že jestli to bylo pro Clash nebo pro kohokoliv jiného, ty si zápasili v tělocvični, že jo? Jenom aby si to zkusil. Takže co vám ten zápas jako dal? Hele, já jsem jako měl nějakou jako historii z bojových sportů, že jsem jako trénoval jako dřív. A mně vlastně šlo jenom o to jako být na tom prvním gala večeru, když jsem se jako dozvěděl, že něco takového bude, tak mě šlo jenom o to jako být na tom prvním gala večeru
Kvůli čemu? Prostě jsem tam chtěl být první. Já to vlastně taky nevím vlastně. No, protože já to řeknu. Já bych musel říct, já řeknu celou tu story, prostě tam byl týpek, který věděl, že se bude dělat nějaká takováhle organizace a chtěl tam být a random mě někde úplně jako viděl a prostě jsem byl na dovolený, on mi zavolal a říká, hele, bude tady takováhle organizace, bude se tam dělat tohle a tohle, chtěl bych tě zbít. Chtěl bych tě tam jako zbít, jdeš do toho. Tak jo. Neznal jsem ho, nevěděl jsem o něm nic, bylo mi to jako úplně jedno, říkal jsem si něco takového tady bude, dělám něco na internetu, to je super, chci být prostě na prvním eventu, nechci jako o to přijít. A bylo mi jako vlastně, bylo mi to jedno, měl jsem akorát jako podmínku, že jsem chtěl, aby to bylo v boxu, jo, týpek tam rozhazoval bez rukavic, já nevím co všechno. A to byla moje jediná podmínka byla, že jsem to chtěl v boxu. Týpek o sobě tenkrát jako povídal, že je to strašný rváč, že se chodí rvát za Spartu. Takže to byl hůš, jo? Že se chodí jednou zbiju, vole, v kleci v MMA klube. To nedělej, kam to vní neles. Ne, já bych ho chtěl jenom ponížit. Tak to můžeš i venku. No, to není, to já to nepotřebuji. Nemůžeš to ponížit. Prostě já chci před lidma. Jakože jednou to to bude, protože prostě on chce tu pozornost a já mu ji jakoby v úzovkách dám. Dobře, ale já to jako ale trošku prostě... to předběhnu, jako ty si dělal bojový sporty už nějakým způsobem předtím, ano. A když máš rád jakoby ten sport, tak buď chceš jít zápasit kvůli sportovnímu výkonu a pak bys si dát nějaký vyšší cíl. Já si to chtěl prostě jako zkusit. Já jsem právě měl tu zkušenost a on o sobě povídal, jaký to je jakoby frajer, ale on o mě nic nevěděl, on si myslel, já jsem v té době prostě měl poměrně jako hodně kilo, byl jsem docela svalý. Co? Nic? Ne, teď mám míň, jako. Jo, ale jako v té. Ale jako, měl jsem prostě vždycky, on mě tak jako viděl a řekl si jako, ale to bude snadný cíl. Jo, ale nevěděl, že prostě já už jsem tam někde 5 let dělal tajský box, 4 roky americký. No ale ty jsi to musel vědět přece, když jsi ho viděl, ne? Co? Jsme upřímně nevěděli. Já jsem o něm nic nevěděl. Jako kámo, já to nemyslím jako vůbec zle, ale jako vidíš ho a víš, že ten člověk je tak trochu mimo. Já ho vlastně ani neviděl. My jsme ho ani neviděli. Já jsem ho neviděl. Já jsem ho vlastně poprvé asi viděl, jakože face to face fakt až na té tiskovce. Já do té doby on mi vždycky jenom psal a volal a jenom mi povídal jakože hele, zbiju tě, ale nic se neboj, prostě jo, dáme hezký zápas. Víš, jakože byl fakt... Po tiskovce jsme věděli, jsme věděli. Extrémně a povídal o sobě, že prostě ulice, za Spartu, že byl ve vězení, a takovýhle věci. OK. A já jsem říkal, OK, jako třeba to bude zajímavý. Takže jsi to s ním dal, v pořádku a když jsi sportovec, jakože ty si dělal a děláš jakoby tajský box a tak dále a vůbec si teď už i třeba MMA trénuješ, tak jakoby tě přece baví ten sport. A já si říkám, jako tak nemůžeš do toho chtít jít po druhý s ním, protože to ti sportovní nic nedá. Ale já už nemám já nemám žádnou jako sportovní takže není to sportovní ambice. Ne, já nemám vůbec sportovní ambici. Jakože já mám jakože kdybych měl sportovní ambici, tak už jsem dávno měl zápas Clash of the Stars. No to narážím. Ale nebo i jinde. Jakože. No ale jakože, nebo i jinde. Ale já to sportovní ambici nemám. Já to i předtím to bylo jakože, mě to vlastně celý bavilo a pak mě vlastně bavilo. Dobře, takže si to pojďme říct ale na rovinu. Takže kdyby teďka přišel někdo, kdo mě to bude jako vysloveně bavit a klidně bych mohl dostat přeslavu, to mi je jakoby jedno. A mě by to muselo bavit. Takže já jsem teď takovým to modu, jakože já si tam chci užít jako to ze všem všudy. Tak, já se s tím člověkem chci rozbít držku na stardownu, chci se tam s ním zeflusat, zechcat po hlavu vlastně. Fakt do píči, uložte to tohleto. Já chci jako tohle, já nechci to sportovní utkání. Dostat, takže to vede spíš o tu show okolo toho. Já teďka chci jenom tu zábavu. Bordel. Já chci a ty bys chtěl... Chci prostě ze sebe dostat. A ty bys chtěl tu sportovní show s kým třeba teď nejblíž? Ale s nějakým... Kámo, já jsem reálně, když se začalo mluvit o Jardovi Kotlárovi, na tom začátku, tak já jsem byl s bandou nějakým způsobem na stejno, který jsme hnedka jsme startovali storička a hned jsme začali jako, že hele, tady já chci si to s tebou dát. Jo, a drželo se mě to, no a ještě donedávna se mě to jako hodně drželo. Tak dneska stále kámoši s Kotlárem, ne? No. Ale nejsi s kámoši. No, jakoby jsme a asi ne teda jako úplně z důvodu toho, že prostě Jarda je ve finále jako hodnej chlap a já to bral jako srandu.
já mu prostě ze srandy klidně řeknu, jako kde co, protože mě to jako bavilo. A fakt jsem jako stál jsem o ten zápas, stál jsem o něj vlastně jakoby 2krát, no a pak jsme se s Jardou nějak jako... Ok, ale bavíme se spíš o tom, co jakoby je teď. A já se tě ptám na tom, s kým by si tu show chtěl teď. No, já bych chtěl zbít Huva. A to ti přijde, že je show, kámo? Já to nemyslím vůbec vezmem, ale tohle... Ne, ale to by uspokojilo mě. Jo, jakože tohle by bylo jenom jako v rámci mýho uspokojení. Že prostě bych šel a on by si myslel, že tak tam ty vole... musím se přiznat, že ti vůbec nerozumím, protože nikdo ti vadí a jde ti o toho... Ale mě nikdo nevadí. To je ono. Víš, mě jako reálně není... Mě nenaslali, že ti nikdo nevadí. No. Ne, tak já vím, že mu vadí Jakub Angel, že bys ho chtěl zmínit. Co je? Já se tě k tomu snažím dostat a ty tady furt mluvíš o nějakých kokotech. On mi ale nevadí, já se s ním nechci prát. Já se tě ptám, s kým chceš tu show, kámo. Já mám teď pocit, že jsme každý úplně někdy jinde. No ale já říkám, já ji teďka s nikým nechci. Já vím možná, s kým bych chtěl. Jo, já to nevím. Já jako fakt tak to řekni. Ne, nebudu mluvit za něj. Řekni to, takže řekni, co si myslíš, řekni to za sebe. Já si myslím, že dobrý zápas a jediný zápas, který v Heavyweight Clash of the Stars dává smysl, je pan Carlos Benda versus Budík. No, jenže, a to jako sice, já jsem nad tím jako hodněkrát přemýšlel, protože ona je to jako jedna, jako v úzovkách jediná varianta do budoucna, protože zase těch Heavyweight jako lidí tam jako tolik není. Ale tak tam nemusíte řešit váhovky v Clash. No jasně, že ne, ale jako nějakým způsobem se to řeší. A je to i z různých jako, že i třeba zdravotních hledisek. Přece jenom bylo 80 Kámo, musím ti do toho skočit a zeptat se tě na jednu věc, že mi to teď vrtá hlavou a musím se tě na to teď zeptat. Ty říkáš, když se tě ptám jako na tvoji práci a co máš jako v plánu, že vlastně ty nepotřebuješ teď být ten, co bude jakoby vidět, že tebe baví dělat pro Clash a tak dále, jo? Je vlastně úplně jedno, co tě baví, hlavně, že tě to baví a můžeš s tím živit, to je to důležitý. Ale zároveň chceš mít show, v který nechci, ale kdybych měl mít ten zápas, že za mnou přijdou, hele, chceme, aby se zápasil, tak já chci, aby to byl takovýhle zápas. Ten, který mě bude bavit a udělám tam show. Hele, já proti němu jako takhle nemám nic. Mně se jenom nelíbí, jak se teďka jako vyjadřuje z hlediska nějakého dopingu a tak. To je jako Proč? Protože mi nepřijde normální, aby jako vyprávěl, že je doping vlastně jako v pohodě, že jemu to nic neudělalo. Jako, jo, jakože... No neudělalo, se ani podívej, jak vypadá. No, ale on říká jakože, já o tom vlastně nic jakoby nevím, jo, já mám lidi, kteří mi to řeknou, ale já se cítím prostě dobře, jo, je to v pohodě, začal jsem v 17, v 18, jo, ale já jsem měl asi štěstí, víš, jakože to, a teď to poslouchají jako ty lidi, ty kluci a oni ale neřeší to, jestli, jo, to, co třeba možná řešil on, ale oni prostě půjdou a řeknou si, OK, Angel sype, já půjdu a nasypu. A někde to vezmou, jo, a on si třeba potom jako zjišťoval od nějakých lidí, jo, měl okolo sebe správný lidi, kteří mu jako s tím pomohli, ale 90% těch lidí nebudou tyhle ty lidi mít vedle sebe, okolo sebe. Oni prostě půjdou, někde si to seženou a sežerou to, jo, nebo si to nabodají. To si spíš pícháš. No, ale to je jedno, tak jo, buď to seženou, nebo si to nabodají. A prostě nemají jakoby tyhle ty, takže jako on je hezký, že povídá, dřív to byla ostuda. Dřív tady nikdo neřekl o tom, že to tak je. A když už to bylo, tak se ale já myslím, že trošku tu bublinu jako to sice, propíchal. Jo, to sice jako jo, ale prostě aktuálně s tím přesahem na ty mladý, prostě jako Kuba teďka chodí do podcastu, říká, že sype a že se cítí super a oni z toho budou prostě mít tak to ten pocit. Tak to ale i Grznár. Že ten relativně taky tohleto minimálně propagoval. Ne ve smyslu, že si pejte všichni, jako jo, ale je v tom opatrnější, ale stejně tak to propaguje ve finále kvůli tomu, on nemá rád třeba Novotný a tak dále, že jako to dělá a ještě to jako Novotný určitě nemá rád kvůli tomu, že sype polovina zápasníků, ale jako nemá rád asi kvůli tomu, že to no, ale mě to teďka mi to prostě jako... Takže Grzára bez těho taky. Ale on teď už Filip třeba nemá takovýhle dosah. Víš, jakože v té době ano, hodně lidí, ale on o tom mluvil jako fakt na rovinu. Zase jako Filip, když už jako to, tak o tom mluvil jako se vším prostě všudy. Fakt jako ze vším všudy. Což ale Kuba nedělá. Protože Kuba tomu hlavně nerozumí. Jo, to je věc, a to on sám jako řekl, on tomu vlastně nerozumí. Je dobře, že řekne, že tomu nerozumí, že potom člověk, který má trošku pohromadě, tak ví, že si řekne, jak on tomu nerozumí, ale to nestačí, ale to nestačí, tady někomu jako... Jo, otázka, ale kolik lidí má na tolik pohromadě. Jo, já to nevím, o tom mluvit, jako zrovna můj trenér, zrovna já to teď řešil se svým trenérem na fitku, protože já teď nic jiného dělat nemůžu, on taky sypí samozřejmě,
netají se tím, jako když jsme se o tom bavili, protože s ním ve fitku, když mi trénoval, přišli nějaký lidi o tom poradit. A co mám dělat s tím těm, my si to dělají jebáky a tohle, takže on tam jako se s nimi o tom bavil a je v tom hodně, jako má v tom vysokou sebereflexi, v tom jako jak k sobě přistupovat jakoby, a nakolik to je dobrý a není. No, jo? Ale třeba, jak jsi říkal tohleto, tak Grznár o tom třeba mluvil a možná proto mě to jako sere, protože v té době, kdy se o tom mluvilo, mě bylo třeba 18 let, Grznár o tom mluvil a já jsem to vyzkoušel. Prostě jsem si to jako sehnal, tam někde od kámoše. Kámo, dobrý, ne? Ale sice dobrý, sice dobrý, ale to je jako jedna věc, že v tu chvíli dobrý. Kámo, nemůžeš sypat a nemít holku, nebo neměl jsem, ale byla to super, byla to sranda. Zkusil jsi to? Jako byla to sranda, seděl jsem v autobuse, ten houpnul, ty vole, mě to tam stvrdlo. A bojil si řidiče. Ale dobrý, jakože tyhle ty věci, jakože... Moje manželka chce, abych si pal jenom kvůli tomu. Bylo to tam jako samozřejmě tohleto všechno znát, ale řešíš tohle, jo? Ale já jsem potom měl jako ještě donedávna jiný problémy. Mě to pak spustilo jako úplně jako extrém po tom, co se prostě stalo, protože jsem tomu nerozuměl, protože jsem někde že to je super tohle, chtěl jsem to vyzkoušet, tak jsem to udělal, vyzkoušel, pak prostě s nikým jsem se neporadil, protože to je to ono. A tím pak už nepřemýšlíš, jakože. A já bych to uzavřel tím, že Martina trošku dojebali steroidy. Ne trošku, já jsem měl 10 let játra jak alkoholik, úplně jak notorický alkáč. A nikdo nevěděl, z čeho to je. Pravděpodobně. Spustilo mi to i další problémy a prostě nikdo to nevěděl. Po 10 letech se to nějakým způsobem. Co? Kámo, ty se snažíš, že o ten zápasíček, vole. Ale jo, třeba jednoho dne. Zkus mi ještě ke slovu Ivana teda, co tobě ten zápas dal. Nebo jak jsi to prožíval, prostě jako mě nezajímá teďkonc moc, on mi dal levačku, já mu bravačku, mě zajímají emoce. Jasně, já rozumím, ani jsem o tom nechtěl mluvit, o tomhle tom. Já jsem rád, že soupeř zakopnul o kabel, co tam nechal kameraman, jsme se domluvili, kameraman dostal také $1 a jsem rád, že to takhle dopadlo, ale jako emočně mi to dalo extrémně moc a já jsem byl zvyklý z fotbalu na nějakou jako pozornost, vždycky jsem pozornost i chtěl ve škole a tohle a prostě za zápasy si ve 4000 aréně, kde ti třeba polovina fandí, polovina třeba ne, tak jako bylo to úžasný. Jakože já jsem se takhle klepal v té hale, ale když jsem vyšel před tu halu, kde ty lidi jsou, já mám problém vždycky, tak to spadlo. Já mám problém vždycky jakoby před těma událostmi. Když jsem moderoval naše různé věci jakoby v kině a tohle, tak největší tréma je vždycky v zavřené místnosti před tím, než se to stane. Až se to stane, tak já vím, že jsou nějaké jako techniky, kterýma to odbouráš, vyjdeš před ty lidi, já jsem udělal takhle na tu halu a v tu chvíli tunel, hadrový panák, který ho musím zmlátit. Žádný stres. Yes. Stres byl předtím, najednou mě začalo bolet koleno, kotník, tohle Martin, jakože můj trenér se na mě dívá, co už to pracuje, viď? To je normální, to za chvilku to přejde. Najednou ti tělo začne vymýšlet, proč tam jakoby nejít tou uličkou. A ta ulička byla zvláštní a je to způsobem skvělý adrenalin, který chápu, proč ty fightery to vlastně baví fightit, no, pro tohleto, pro tady ty pocity. Ty si seš pak jako rozsekanej, bolí tě ruce, zlomíš si nos, vole, nevím, máš úrazy, ale chápu, že tohleto tak jako přeplní ten pohár, který ty toužíš celý život jako nějak naplnit, takže pro nějaký extrovertní lidi tohle to je úplně jako slast. A já jsem extrovert. Dá ti to hodně síly do toho. Dá ti to síly, no. I když ti to zase něco jako určitě i vezme, ale ta první zkušenost. Myslel jsem si, že budu naučený z té události, kde bylo 200 lidí v hale, teda v té tělocvičně jako klináře k boxu, jsem si myslel, to už bude v pohodě, to už já to vůbec mít nebudu, ale ta hala plná a taková ta událost je úplně něco jiného a jsem rád, že jsem to mohl jako zažít. Aspoň jednou, ty vole. A ještě si to chceš zažít? Záleží na příležitosti. Pokud by byla ještě mám nějakou sportovní ambici. V celém životě ještě mám možná i fotbalovou, nevím jakoukoliv sportovní ambici určitě mám, nevím jestli jako v bojových sportech. Survivor by byl taky sportovní. Survivor by byl určitě taky sportovní, já tu ambici mám určitě, protože to dělám od 3 let v sport, takže a tady v tom sportu je to jenom o mně. Já jsem hrál vždycky fotbal, že tam to bylo o víc lidech, o trenérovi, tohle tady je to víceméně jenom o tobě. A jsem rád, když to můžu mít já v rukou, ve svých. Já mám tendenci všechno kontrolovat, takže když to mám jenom ve svých rukou, tak jsem s tím spokojený. A mám na vás poslední otázku a zeptám se vás trošku jinak, než bych se zeptal nějakého fightera tady. My tady sedíme a nevím jak dlouho, dělám, že se koukám na hodinky, já skoro ani neumím, ale dneska asi kousek i od nás se odehraje zápas Kincel versus Vémola. Kdyby tady seděl zápasník, tak se zeptám, koho tipuješ, že vyhraje. A s váma ten rozhovor byl trošku víc jako na osobní bázi, takže vás se nebudu ptát na to, koho tipujete, že vyhraje, ale komu byste přáli vyhrát. A možná i proč, trošku zkráceně, ale i proč třeba. OK.
Jo, nebavíme se o tom, kdo si myslí, že vyhraje, bavíme se o tom, komu by si jako a proč by si přál mu vyhrát. Co se týče toho, že oba dva jsou jako divný. Komu bych to přál, myslím si, že nevyhraje, ale komu bych to přál, je Patrick Kinsel. A to z toho důvodu, co všechno jakoby zahodil kvůli tomu, aby tenhle ten zápas, a co všechno musel udělat pro to, aby tenhle ten zápas získal. Všechny nabídky, UFC, KSV prostě a všechno tohleto, co zahodil, jo, a fakt udělal to, že udělal všechno pro to, protože Carlos mu tenkrát řekl, chceš se mnou zápas, musíš jít do mý organizace. A on udělal všechno pro to, aby ten zápas měl. Pak to bylo, musíš tady titul, tohle. A on Ne, není úplně pravda, jako ale cítím tam jako tu tvůj sympatii ke Kinslovi. Necítím, ale já fandím Carlosovi. Já fandím Carlosovi a Carlos vyhraje. Ale přál bych to jenom z těch důvodů, jakože aby měl, protože teď si vím, že on třeba teda, já nevím, 5 let nebo jak dlouho chtěl ten zápas a všechno tomu podřídil na celou tu dobu. Jako úplně všechno. Já si myslím, že to lidi moc dramatizují, že se mu tak dostávají, protože Vémole je tam jako v ten zmrt v té dvojici a ono to tak úplně jako asi já mám Carlose mega rád, jakože já chci, aby vyhrál, to je tutovka. Ale říkám, že z tohohle... Sedíme se. Z toho vyhraje Carlos. Tutovka. Ale říkám, jakože přál bych to jemu, protože prostě tomu jako obětoval úplně všechno. A když nevyhraje, tak prostě jako, OK, no tak vydělá prachy. Nějaký. Ale vlastně to, co všechno, co budoval, se mu takhle zbortí. A komu by to přál Kid Ivan? A proč? Kamo, já nejsem dobrý v tom se oprošťovat od nějakých jako osobních zaujetí a pocitů. To je v pořádku, teď naopak to chci, aby ses neodprostil. Ty vole, já nevím, kámo. Mně to vlastně je jedno. Mně to je jedno, ale čím mi je asi Carlos jako blíž, i přestože jsem ho dříve moc nemusel, tak Carlos je mi blíž. Pochopil jsem prostě jeho mindset, jako na tom fakt něco je. Je to dravej zmrt. Je to prostě dravej zmrt, mindset prostě lva nebo tygra, jak on to říká, že jo, lvi žerou první, prostě je v tom dobrý. A Patrika nemám tolik nasledovanýho, nevím, viděl jsem, je to ostrý týpek, nechtěl bych se dostat s Patrikem, no nějaký potyčky vůbec, to jsou to prostě oba neuvěřitelný borci, ale z nějakých tady těch důvodů, tak asi ten Carlos a bude to pro něj vykoupení za ty roky, jakože, i když mám k němu taky nějaký výhrady, ale za ty roky to bude extrémní vykoupení, protože ho prohrál s Attilou, že tohle je pro něj velký comeback, který on musí urvat, nebo už nikdy žádnej nebude. A když Patrik prohraje, podle mě tak to pro něj znamená ta prohra o něco míň než pro Carlose. To cítím stejně tak ano. Takže tak. Ale je to těžký, mi to vlastně jedno, čekám dobrý zápas, nejradši, aby to byla fakt pořádná. Nejvíc na tom vyhrajeme my všichni. Tím, že to uvidíme. Pobaví nás. Okay. Ale vlastně, to celý ten podcast vyjde, tak už bude rozhodnuto, takže... Jo, tak já se právě byl zvědavý, co si tady kdo natipuje, nebo co kdo řekne, a ve finále v tu chvíli už to bude jasný, no. Ve finále to fakt jedno, no, ve finále to nás to pobaví a... Jako nedovedu si představit, jaká tam dneska bude při tom zápase atmosféra. Já jsem to úplně hotovej. Jakože já o tom jenom mluvím a čum na to mám. Jo, to bude bomba. Jakože nedovedu si říct, co oni dva budou cítit v té uličce při nástupovce. No právě, ty jsi to zkusil tou uličkou, ale úplně na jiný úrovni a teď svým voní, to musí být prostě psychicky extrémně odolný lidi a silný lidi. Já když přestane hrát hudba a zavře se klec, tak si nebudu představit, co ty dva. To napětí, ale Ondra Novotný o tom hrozně hezky mluvil a nechápu, že není vyprodaný outučko, když ho slyšíš o tom mluvit, že on tom hrozně hezky mluví jako o tom přesně napětí, co tam v tu chvíli jako je v té hale, jakoby, co se po té hale pohybuje prostě. Jo, to mluvil v podcastu, jasný. No, podle mě trošku Octagon udělal maličkou chybu, to jsme se shodli asi spolu, že je tam spoustu skvělých zápasů, já se extrémně těším na Kozmu s Lohorem, to bude úplně neuvěřitelný jako fight a další. A ta chyba podle mě je v tom, že oni to extrémně zafokusovali jenom na toho Carlose s tím Patrikem, přitom tam jsou jako ten... Všechny reklamy, všechno na Patrika s Carlosem. Ale i na Kozmu s Lohorem taky. Ale chápu to. Ale oni asi ví nejlíp. Ale rozumím. Kluci, než se nám zase vypne kamera, já vám chci hrozně moc poděkovat, že jste přišli a vlastně jste tím podpořili i mě. Chci vám popřát, aby moje dárky vám k ničemu byly, protože si myslím, že víte, proč jsou takhle myšlený. Tobě, aby si z těch dolarů viděl mnohem víc a tobě, abyste měl třeba příště z ryzího zlata tohleto. A aby se vám tam prostě dařilo. Kluci, díky moc. Díky. Ať se i daří i tobě, hlavně. Jo, mě už se daří dlouho. To chápu, ale ve všech dalších věcech, který chceš, tak cítím z tebe stejný mindset, jako mám já a děláš to hodně X jako různých větví, takže let's go. Bomba nebo nic. Bomba nebo nic a jdem si užít dnešní večer. Tak jo. Ahoj.